Bohu. Za Gladiátor s Jim Veselý na Blužicí nastoupí Jiří Tousek. Přivítat i druhého borce pro tento zápas do červeného rohu. Nastoupí za Muay Thai Olomouc Jan Vemola. We'll be right back.
wrestling a dlužnici Jiří Tousek proti němu v rohu červeném 17-letý borec Muay Thai Olmouc Jan Bémola. Tento zápas ve váhové kategorii do 77 kg a ringovým rozhodčím pro tento zápas Ondřej Petr. Thank you.
Jo, tady chlapí s problémem, že tady jméno a teď se tady a ohání se tím, že tady měl mistr. Žádný jméno neměl, tak se jejich jméno. Je vám asi jasný, pojďme se na něj podívat společně. Submise ve druhém kole a vítězí Červený roh! Jan Vemola! No a samozřejmě cenu panu Vemolovi předá jedna velká společnosti, paní Štarcová, za partnera zápasu Café Kodo. Ještě poprosím vám, pojďte na střed, aby jsme se tady mohli udělat fotku pro vás, samozřejmě na památku z dnešního zápasu.